Zřejmě vás sunnova vrátí, ten takhle bude šestý díl z Better Minecraftu. Za kamerou se toho poměrně dost změnilo, takže vám za ukážu, co všechno. každopádně v první řadě bych vám chtěl poděkovat za úspěch minulé epizody. Opravdu moc jsem rád, že se vám tahle série stále líbí a chcete, aby v ní pokračoval. takže pokud se vám tahle epizoda bude líbit taky, tak na ní určitě nezapomeňte hodit like a třeba i nějaký pěkný komentář, budete mít co říct. No, každopádně, pojďme se teda asi vyspat, protože se nám začíná smívat. Já už se nepamatuju, na který straně mám postel, podívejte se na mě. No, každopádně, co všechno se tam za kamerou změnilo, tak když to budu počítat, tak jako co co se změnilo přímo uh, v našem světě, tak je to to, že jsem tady že jsem tady přidělal teda toho Blacksmitha, nebo Toolsmitha, a teď ne, Armorer teda. Jo, vylevloval jsem si ho, takže už nám tady prodává celý diamantový brnko. Ještě jsem si myslím nic nekupoval, jenom tady jsem našel teda botičky, ty jsem našel uh, tady v té vežičce, šel jsem kousek proskoumávat, takže jsem tam našel diamantový botičky. Plus jsem si tady nacykloval ještě uh, Librariana a mám tady Fortune 6. Nevím teďka, který mod přesně to přidává, myslím, že ten Enchant X, nebo jak se ten mod jmenuje, ten by měl teoreticky dávat všechny Enchanty až do levelu 10, jestli jsem ho pochopil správně, takže jsem tady našel Fortune 6, takže jsem si ho tady hnedka hodil na Paxel, plus jsem našel Efficiency 8 v tom, taky v té vežičce, tam byly vlastně ty diamantové botičky i knížka s tím Efficiency 8, takže jsem si to oboje hodil tady na Paxel a šel jsem kopat, takže vám hnedka ukážu, co všechno jsem nakopal. Tak, když se podíváme tady, Diamantům, tak můžete vidět, máme už skoro půl staku diamantů, protože s Fortune 6 to padá prostě ve velkým. Plus si můžete všimnout, že mám tady hromadu ironu, mám tady nějaký čtyři staky a ještě celý stak uh, iron bloků. Um, je to z toho důvodu, za prvý Fortune 6 samozřejmě, tak to padá mnohem víc, ale taky, ono to nikde teda není ukázaný přímo ve hře, ale udělá to rozdíl, že je to, že je to už tier dvojka a není to tier jednička. Vlastně teď už to vyloženě ty ingoty dubluje. Předtím to bylo, myslím, uh, že to ze třech Ro udělalo dvě, dva ingoty a teď to z dvou oraček udělá čtyři ingoty. Um, nebo tak jsem to teda aspoň pochopil. Takže udělá to rozdíl, takže jestli pak budeme mít ještě někdy tier 3, tak jsem ještě zvědavý, co změní ta. Každopádně, teď vám ukážu něco zajímavého. Nebo zajímavého, možná to zase tak zajímavý nebude pro vás, co to znají už, ale přidal jsem sem jeden určitý mod. Když se podíváme třeba tady na ten Iron a dáme takhle dva taky dohromady, tak můžete vidět, že se nám tam vejde toho mnohem víc. Nastavil jsem si to takhle na 256, víc už se mi tam nevejde, si můžete všimnout. Takže máme čtyři staky vlastně v jednom slotu. Udělal jsem to hlavně z toho důvodu, nebo respektive kvůli tamhle té farmě na string, protože tam už se mi to začalo přeplňovat, tak jsem přemýšlel, jak to udělat, abych tam nemusel dělat nějaký velký skladiště, takže jsem se semka přidal tady ten mod, kde vlastně, když se podíváme do konfigu, já vám to teda takhle názorně ukážu. Myslím, že se to jmenuje něco Stack Plus, nebo Stack Size Edit, jo, tady. Tak když si tady dáme konfig, tak tady vlastně můžete nastavit od jedničky až do 32 bitového limitu, což jsou nějaký 2 miliardy. Takže docela hafec. Takže, jak jsem říkal, nastavil jsem se tam 256, Tedy teda taky v jednom slotu, což si myslím, že je více než dost. Každopádně, kdyby jsme náhodou někdy potřebovali, tak je tam docela užitečná ještě feature, když se tady ještě jednou podíváme. Tak to vlastně můžete nastavovat i na určitý bloky jenom, nebo na určitý věci. Takže kdybychom chtěli náhodou třeba, aby ten string se stakoval po tisíce, ale všechno ostatní po těch 256, tak prostě tam dáme string, že chceme, aby se stackoval po 1024 místo, místo 256. Jo? Takže docela užitečná věcička, takže to je jeden mod, co jsem semka přidal. A další nepřímo, když se podíváme tady na tyčku, když si můžete vlevo dole všimnout, že tam přibylo něco. Přidává to teda mod Lightmatica, pro ty, co to neznají, tak vlastně postavíte si třeba něco v kreativu, skopirujete si schéma toho a dáte si to tady někam do světa a podle toho můžete vlastně, je to taková šablona a podle toho to můžete vlastně postavit. Plus samozřejmě můžete zajít na internet a nějaký schéma si stáhnout. Já už jsem se nějaký nestahoval, myslím, že tady mám na Iron, Iron Farmu a Gold Farmu, jsem si našel dvě takové pěkné farmičky, už jsem si je v kreativu i rozkoušel, takže by měly fungovat takže na to mám schéma, takže to si v budoucnu někdy postavíme. Taky jsem se rozhodl, že sice tady máme ty ore poty, kde vlastně můžeme se siltačem získat nějaký orečko a dát ho do, do, toho, do botany potu, ne bonsai potu, do botany potu a bude z padat normálně ingoty, ale rozhodl jsem se, že to je docela takový až moc easy. Takže ty věci, co se dají sehnat vanilácky, jako například Iron, Gold, Emeraldy a podobně, tak prostě použiju vanila farmu a ty věci, co se nedají získat, jako třeba diamanty a já nevím, mě nic zrovna nenapadá uh, dalšího, tak na to použiju třeba koule ještě. Například, uh, tak na to použiju právě ty botany, poty. Taky jsem si všiml, že čím dál víc vás uh, se mě ptá, jestli ten můj modpack nebo ten upravený Better Minecraft modpack někam nahraju, uh, že vám to nehází nějaký nějaké chyby, když uh, si nastahujete stejný mody, jako mám já. Uh, já vím, že to vyhazuje chyby, protože já jsem se s, s nima sám musel vypořádat. Uh, není to zase tak těžký, když následujete prostě ten log, který vám to tam vyhodí, tak to chce prostě downgradenout nějaký určitý mody na to, aby byly spolu kompatibilní. Každopádně, pokud teda opravdu chcete, abych ten modpack někam nahrál, tak mi to napište do komentářů ještě jednou naposled. a když uvidím, že je vás radost, tak to nahraju třeba na Google Drive nebo na něco takového, ať si to můžete stáhnout taky. Protože já si nemyslím, že bych mohl ten upravený modpack taky nahrát zpátky na Crossforge, protože je to upravený nějaký oficiální modpack, takže si myslím, že to by se jim úplně nelíbilo. A to je taky jeden z hlavních důvodů, asi ne jediný důvod, proč jsem ten modpack nikam nedával, protože nevím, jestli se to vůbec smí. Takže, jak jsem říkal, pokud vás bude dost, tak se to pokusím někam hrát. No, dobrý, takže dneska se do toho teda už pustíme, už jsem tady toho okecal dost. No, jako Emeraldu už máme docela dost, tak bych chtěl trošku rozšířit naší tady Villager Trading Station, ale by se tomu tak říct. Buď to postavit něco většího, nebo tohle to roz, rozšířit. Každopádně si myslím, že to máme docela blbě umístěný, takže by bylo asi lepší to přesunout. Um, ty stringaře si tady nechám. Přidám tady pak další dva a jakoby farmu na Emeraldy si to tady z toho udělám stejně. Každopádně ty library těch určitě budeme potřebovat víc. Uh, chtěl bych z nich získat nějaký další enchanty, například ten Silk Touch nebo Vein Mining, ten by se taky hodil, nebo Vein Miner. Uh, ale já nevím, ten Armorer si myslím, že je poměrně zbytečný, jako mohl bych si tady uh, koupit nějaký brnko z toho, ale Nevím, jestli je to úplně potřeba. Jak tady máme ten Zenit, tak ten vlastně přidává tady vylepšený brnka, jako co vám padají normálně z mobů, takže to si myslím, že asi zatím nechám, nechám bejt. Takže si dneska postavíme prostě nějaký, nějakou pořádnou budku na v právě obchodování takhle s těma lepšíma villagerama už. nevím, kde to budu chtít přesně postavit, ale myslím si, že tady bych to prostě jenom zarovnal a, a, postavil nějakou budku tady. No jak jsme na tom se stringama? Docela dobře, já si myslím, že bych tu farmu teďka mohl už zase vypnout na nějakou chvilku že to nebudeme až tolik potřebovat. Já si tady pár staků takhle k sobě vezmu a půjdu se trochu zaobchodovat, protože už jsem jim restartovali, restartovali uh, ty obchody. Jo, nemůžu si spomenout ani na takový jednoduchý slovíčko. Uh, takže je tady zase vykoupíme. Uh, musím si to kontrolovat, protože těch emeraldů nemáme zase až tak tolik. To tady ten už chce 39 za to. Jo. No, to je jedno stringu mám nekonečnou, takže ti to klidně koupíme za těch 39. Tak zbytek si tady hodíme do baťušku. Kdybych náhodou potom potřeboval ty emeraldy, si tam asi hodím taky. No, dobrý, takže začneme asi s tím ním, takže já bych to viděl tak, že si asi vyrobíme, uh, vyrobíme to. Uh, diamantový paxel a zkusím si dovízt ještě pár villagerů, nebo já bych jich tady ještě někde pár měl mít. Myslím, od ostatních jsem jí dával. Jo, mám tady ještě pět villagerů, uh, takže si zkusíme natočit nějaký, nějaký enchanty ještě, uh, abych ten diamantový paxel hnedka nerozbil. Tak nějaký unbreaking by se samozřejmě hodilo. Myslím, že 11 je potřeba, jestli si pamatuju správně, teď si nejsem stoprocentně jistý. Um, tak nějaký unbreaking, samozřejmě to efficiency by se taky hodilo. Uh, já nevím, co ještě. Uh, ten silt. Clutch by se tam samozřejmě hodil, uvidíme, co nám všechno padne. Každopádně aspoň to efficiency a breaking bych chtěl, by mi padlo. Já pamatuju si to dobře, jedenácích je potřeba, takže si vyrobíme teda diamantový paxel. Super, takže tady máme durabilitu teda 1250 a tady, když s tím zkusíme něco rozbít, tak by tam mělo být už pár tisíc určitě. Jo, 7,5 tisíce, 7 3 čtvrtě tisíce, takže když na to hodíme breaking, tak prakticky se nemusíme bát, že se nám to někdy rozbije. Dobrý, takže to bychom měli diamantový paxel, takže teďka, oh, pardon, si uděláme, uděláme dvě ty. dvě je, ježiš, jak ono se to jmenuje, Lekterny, myslím. Teď si nejsem ani 100% jistý, to je takový blbej název zrovna. Myslím, že Lekterna by to měla být. Takže na to potřebujeme udělat teda nějaký bookshelfy. Já si teda vyrobím tři, asi by to mělo stačit. vyrobíme si tři Lekterny, a myslím, že by to mělo být. No, nebudu to tady pokoušet, prostě si to tady najdu, protože si to nepamatuju. No, dokonce už bych to měl v Takže takhle. Uděláme si tři lekterny, paráda, a vezmeme si teda tři villagery a zkusíme je, zkusíme je natočit na enchanty, který bychom chtěli. Rovnou si k sebe teda vezmu i nějaký emeraldy a nějaký knížky, kdybych se je náhodou natočil, tak a tě můžu rovnou koupit. Tak hodíme to tady do baťušku, nebo do baťušku, já si to nechám v inventáři. Um, takže teď asi, asi dáme toho Toolsmitha pryč. Uh, tomu by ty obchody měly zůstat tak, jaký jsou, i když ho teďka dám pryč. Takže toho se bát nemusím. Každopádně teď mi tady zrovna překáží, takže Toolsmitha dáme do pryč. Stejně ho asi nebudeme úplně používat. Tak hodíme si tady teda další lekternu a hodíme si tam nového villagera. Tak, Fire aspect 10. Set, jo? No, pěkný, ale to zrovna úplně nepotřebujeme uh, na bookshelfy trade by se taky hodil, ale ten teďka zrovna úplně taky nepotřebujeme, uh, takže takhle si jednoduše prostě natočíme to, co chceme. Takže my chceme teda nějaký efficiency, uh, po případě teda Skulk jo, Impaling uh, Infinity to by se docela hodilo, ale zatím, zatím docela zbytečný, to co je live catch. To mi zrovna na ani popis, škoda, by mě docela zajímalo, co je live catch. Uh, každopádně chceme teda nějaký efficiency, anebo, nebo uh, nebo unbreaking. Uh, mending, to by se taky hodilo a zrovna na hodně levný mending, tyho, necháme si mending, tak jako místo místo efficiency, místo unbreakingu, nebo k unbreakingu by to bylo asi dobrý, jo, necháme si mending, necháme si mending, je to jenom za 8 emeraldů, takže to je hodně dobrý, hodně dobrý ten trade, uh, takže se dojeme ještě vyspat, ať mi tady bytečně jo, nechodí nějaký, nějaký mobové dozad, No, vezmeme si nějaký dřevo a minimálně trošičku si to tam rozšíříme, abych tam mohl dát ještě těch pár villagerů, co, co sebou mám. A samozřejmě potom bych to zase skopal a jak jsem říkal, nechám tam jenom ty stringaře, nebo fletchery teda, jim říkám stringaři, protože od nich kupuju, kupuju nebo oni ode mě kupují stringy jenom. Už mají zase, už mají zase trady, tradey obnovený, takže já si tady vezmu stringy k sobě a za si to zase koupím. Sice už to mají pěkně drahý, takže bych je asi jednu noc měl nechat bejt, ty ještě obnovený nejseš, kamaráde. Ty taky, tak jenom ten jeden, jo, zajímavý, že jenom jeden. Dobry. No, takže přistavíme tady a dáme tam ještě ty dva villagery. Tak, to bychom měli teda dvě budky udělaný, takže semka hodíme další dva villagery. <coughs> pardon. Tak a začneme zase cyklovat, teda dokud nedostaneme. Teď už fakt to efficiency, anebo obliteration. Allows to split single enchantment from books. Uh, ok, zajímavý. No, efficiency 4 to sice není teda asi nejlepší enchant, takže budu asi pokračovat dál. To bych chtělo víc, jo. <laughs> Feather Falling 9. Dobrý, tak to by se hodilo, ale to teďka zrovna taky nepotřebujeme. Tyjo, Protection 9. No, je mi to líto, ale budu to muset zase přetočit, protože to teďka nepotřebuju. No, mining, to už je lepší, to už je lepší, ale vezmu si to, nebo si to nevezmeme? Já to asi nechám být, zatím fakt potřebuju hlavně to, hlavně to, plan breaking a efficiency, no, takže. Bohužel, oh, žále, taky poje pryč. <laughs> to si děláš srandu, Fortune 9. No to taky necháme být, protože to už je až zbytečně vysoký level za prvý a za druhý, máme už tu šestku a tohle je stejně celý stack, no, takže takhle vysoký level už necháme asi do Enchant, spíš. Jo, zase efficiency 4 jenom, No či na podezření, že efficiency to nepadá vyšší než 4, nebo jsem měl teda fakt jenom takový neštěstí na to. No budu ještě chvilku tady točit a uvidíme. Looting 8. No, to taky úplně teď nepotřebujeme, no. Další in mining, tyjo. Efici unbreaking jsem ještě neviděl a to už tady točím do break tak 15 minut. Ale... do ten bych možná vzal, ale... Čekám to efficiency and breaking, come on. No, konečně, a breaking serum, paráda, no. Takže koupíme, necháme bait. Konečně něco, co potřebujeme, jo. Tak, No, a pojď, ještě to efficiency potřebuju, come on, come on, No, efficiency 5, ty zas tak emeraldu. Ne, to nebudu brát. Necháme ho bejt a podívám se, abych teoreticky měl mít všechny věci na enchantách, nejsem si na to jistý, ale vyrobil bych si teda ten enchant infuser, nebo jak ona se to jmenuje, a hodil bych si tam to efficiency ručně, na to bych snad měl mít levelů dost, a pak bych si tam jenom přidal to unbreaking a mending potom v envilu. Hmm, takže se na to podíváme, jestli tady toho máme teda dost. Takže knížek bych asi měl mít dost. Podíváme se na to, nechce se mi to počítat, takže to spíš zkusím A, takže takhle, máme akorát na 16 16 knihovnic, anebo bych si je mohl teoreticky koupit, no ale Vyrobíme si, když na to máme věci, tak jich potřebuju 15, ale vyrobíme si jich celých 16, ať to je to asymetrický, že jo? Když já budu potřebovat dvě knížky na, na Inchanták, nebo ten já už mám vyrobený, já už ani nejsem jistý, jestli jsem se už vyráběl nebo ne. Vyráběl nebo nevyráběl? Spíš asi ne. Dobrý, takže minimálně jednu knihovničku si teda budeme muset koupit. Tak a myslím, že ji prodával zrovna i tady ten s tím breakingem, takže si tady rovnou třeba dvě koupíme, ať to máme. A jak jsou na tom tady stringaři, už prodáváte. Jo, pěkně draho, ty máš furt za levno, takže od tebe ještě koupím, ale od vás už ne. Když ty máš za 23, od tebe bych mohl taky ještě něco málo pokoupit. Kož ještě tady něco málo mám v backpacku, takže to si tady naberu. Prodám ti. Tak, super, to bychom měli. 143 emeraldů, to, je furt docela pěkný. Tak tady ty knihovničky tady rozbijem, máme nějaký knížky. No, se na knížka položit, jo. <laughs> to jsem ani nevěděl. Dokonce i víc jich můžete dát na sebe, až čtyři. No jo, pěkný. No, chtělo by to možná i nějakýho farmáře, protože už nám pomalu jistě dochází jídlo, takže nějaký pumpkin pie po případě uh, zlatý karotky kupovat, ale to je zatím docela jedno. Takže na, uh, si tady dva, dva diamanty ty, máme ještě nějaký, to byl asi ve stavebních. Měl bych mít ještě nějaký obsidian navíc, ale já jsem postavil ten portál celý, nepostavil, ne? Nepostavil. To je tak, já už jsem ten enchantiák asi někdy dělal. Nebo kde bych to měl, jako? no nevím, kam já jsem to švihnul. Aha, já jsem akrát mi skliknul čestku. <laughs> Místo do jsem to hodil tady do, do saplingu, dobrý. Takže si uděláme teda, uděláme si enchantiák, takže takhle a takhle. Super, to máme Enchanting Table a teď z toho uděláme teda tady Enchanting Infuser, jenom Aha, já jsem zapomněl, že jsou tam potřeba ty Crank Obsidiany, kurde, ty žádný nemám, viď? Ty žádný nemám, hmm. Takže jedině, jedině se vypravit a zkusit najít Kraink uh, Obsidian v těch, že v portálech rozbitých. Jaj, to mi teda moc nevyšlo, teda dnešní, dnešní plán, hmm. No nic, tak já to dám asi teda do toho, do toho Silk On se bude taky hodit, ale zase jsem tady to čel 10 minut a prostě efficiency ne a ne padnout. Takže mi asi nezbyde nic jiného, než jít prostě rozkoumávat a zkusit najít nějaký opuštěný, opuštěný rozbitý uh, portál. Já si myslím, že doteď jsem žádný ještě nenašel, nebo si toho nejsem teda vědomý, že bych ho někde zahlídl. Takže silně o tom pochybu, že ho tady někde mám. Každopádně se tady trochu porozlídnu po mapě, ale myslím si, že tady nic nebude asi. No, oni se tady tady najít i v nedru, ale v nedru, nedru tam se mi to moc hledat nechce, aby řekl. Já tak už tam dostanu tak na prdel možná. Takže si poklidíme a zkusíme, zkusíme se jí trošku porozhlídnout. No, každopádně na průzkum já si vypnu shadery. Já si vypnu tady shadery s dovolením. Tak, zapneme si tady NVIDIUM, jestli mi to teda půjde. Tak, tady. Jo, už se to zaplo. Tak, a teď můžeme tady omaxovat pořádně render distance. Tak, teď by to mělo běžet v pohodě a uvidíme teda mnohem dál a i mapa by se měla generovat teda mnohem, mnohem dál než předtím. Se podíváme. Vygenerovala se ještě i tady pokraje, tam myslím nebyla. No dobrý, takže pojďme teď proskoumávat. Jo, jak si můžete všimnout, tak teďka se nám tady generuje krásně obrovský čtverec kolem nás. Nebeží to teda úplně nejlíp, každopádně na to proskoumávání to bohatě stačí. Každopádně pro ty, co neznají mod Invidium, tak je to hodně, hodně užitečný mod na optimalizaci Minecraftu, pokud máte kartu od Nvidia, respektive myslím, že to je od 2060 a veš, to podporuje RTX 2060 a vejš tak teda, um, abyste to mohli používat. Každopádně, bohužel s tím nejdou používat shadery, um, takže proto jsem to musel takhle přepnout, ale jinak je to fakt užitečný mod, když se to ještě spojíte s modem Bobby, uh, který vám vlastně dovolí zvednout si render distance než na těch defaultních 32, myslím, Max, um, tak to můžete nastavit fakt obrovskou vzdálenost, pak vidíte. Je to lepší než Distant Horizons, teda mnohem lepší, protože Distant Horizons vám vlastně uh, tu pozadí potom, teda tu krajinu v dálce, potom strašně zjednoduší, nebo zjednoduší, je hnusná prostě, no. Tady to prostě vidíte krásně, tak jak si to nastavíte, tak vidíte. Hm, tak nevím, jestli tohle loď, anebo je to portál, ale spíš bych asi typoval, že je to loď. Jako portál mi to nepřijde, okolo toho většinou bývá nedrek, že jo. Takže by tam šel vidět nějaký obsidian, nebo něco, tohle spíš vypadá vyloženě jako dřevo. Um, takže asi poleme dál. Jo, tady jsme našli nějakou pěknou věžičku, jsem to teda vzdal s tím, že co to je za za pillagera zajímavého. Už jsem to vzdal s tím prohledáváním, protože očividně nebudeme mít štěstí na žádný portál. Takže jsem tady našel krávku pěknou věždičku, hvězdičku, hvězdičku, takže se aspoň podíváme, jo. Co to je, Arcanist, nebo co že to tam psalo? Archivist, ok. Tak pojď sem, no, chci pni. Co jsi mi dropnul pěknýho? Oni nevím. Tak, a ty mi dej pokoj. Vy mi budete ničit pěkně brnko, bych typoval. Uh, nic zajímavého knížku si vezmu akorát, aby se mohla hodit. Tak tady máme provoker, jo. <laughs> Je to evoker, tak provoker. Tak, máme tady hromadu knihovnic, takže ty bych si asi pobral s dovoleními bez něj, protože ty se budou určitě hodit. Tak, další patro, co tady máme pěknýho? Tady máme vindikátora klasického. Až už, co to tady bylo? Alchymist? OK, tak ty chcípni taky, co se po mně hodil pěknýho, ani nevím. Ne nestihl jsem se toho všimnout. On každopádně vypadá, by byl v nějakém vězení. No, tak jsme ho vyprostili, vyprostili z vězení, aspoň když už nic jiného. Tak to je, máme bešra, takže tomu zase, tomu zase musíme dát pryč ten štít. Tak co máme tady, akorát zase nějaký knížky. Je tu na Okay, tak ten si vezmeme, to nevím, co to je, tak to by se třeba mohlo někdy hodit. A co máme tady úplně nahoře? Illusioner. OK, toho taky zabijem, kamaráda. Tak, super. Word of Illusion. Kill the Illusioner. If he is if, if he's even real. OK. <laughs> tak, tady žádná. Jo, tady je česká, jsem slepej. A co máme tady pěknýho? Nějaký Emeraldy, Golden Apple, zase ten Illusioner Dust že ten si taky vezmu, knížku. No co je ten Illusioner Dust? Ukáže mi to takhle, nebo ne? Hello Gem. Okay, Hello Gem je na co? Hor of Sight? Hm, ok, zajímavý. Takže tři prdele knihovnic tady, takže ty si určitě všechny poberem. No, to bychom měli pobráno teda. Vypadá to, že se nám tady ne další. No to je zase ten Illusioner. To je furt ten samý, nebo se spawnulový. novej? říct, nebo je to nějaká jeho iluze? Jenom, těžko říct. Takže paně, tady, tady někde slítnul, slyšel jsem ho tady někde třísknout sebou. On je tady víc? On je tady víc? Dobře, tak chlapci, já vás tady nechám, protože vás už k ničemu nepotřebuju. Bejsku jsem vám vykradl, takže. Takže, takže, nic víc od vás nepotřebuju. No každopádně s tím portálem to teda bude asi problém, nebo s tím Crank respektive. Protože my sice můžeme použít klasický enchanták, ale tam samozřejmě nemáme jistotu to, vůči tomu, co nám padne, že jo? Zatímco v tom infuseru tam by to bylo jasný. Každopádně dokud nezískáme Crank tak máme docela smůlu a bohužel se nedá nějak vyrobit, takže... A jiný místo teda než v těch rozbitých portálech nevím, kde se spawnuje. Jestli to přidává nějaký mod, ještě nějaký nové struktury, kde by se mohl spawnout, nebo jestli to přidává do loot tableu nějakých čestek, těžko říct. Každopádně asi se vydáme pomalu domů. Ještě tady tou druhou stranou třeba tady něco najdeme, každopádně se o o tom pochybuju. Takže to, jsem se tady nevšiml Totem of Illusion. Jsem tady dostal. Nevím, k čemu mi to teda bude. Každopádně můžeme si to prej nasadit do Charm Trinket slotu, že to zkusíme. Že tady takhle, super. Ale vůbec nevím, co to udělalo. Já máme kolem sebe nějaký partikly, ale k čemu mi je to dobrý, to, to mi asi nepoví. A no, tady jsme našli nějakou rozpadlinu, nějaká čestka tady, takže se podíváme. Jo, co tam je, okay. o tu se tady rychle postaráme. Tak, to tam pěkný máme? U, uh, nějaký diamantový chestplate, super. Ender Perla to se hodí. Pět name tagů, OK, proč ne? Uh, karton stick, o, o, sedm name tagů, dobře. Sedm name tagů v jedné tak to je, to je pěkný. Ukáž, je to vůbec lepší než to, co máme teď. Možná o něco, každopádně je to jenom šedý, zatímco tohle je modrý, takže to asi zatím přehazovat nebudu. Jinak, jak se můžete všimnout, tak jsem se rozhodl teda ještě rozkoumávat, uh, je to Jakož. jelikož stejně nemám na plánování nic jiného, takže hold budeme muset zkusit najít nějaký ten portál. Holy shit, to co je, ty jo, dokonce i nějaký vidět, tam na tom jsou. Taková flotila tady normálně, to tak to jsem ještě neviděl, tohle jsem fakt ještě neviděl. Vypadá to fakt jako na, to jako vesnice na lodích, nebo něco na ten styl? Vypadá to, že fakt jo, ty jo. Hustý, tak jo, tak jsem fakt ještě neviděl. Vyskočím tam tady odsaď? Vyskočím, super. Tak to tady máte pěknýho, kluci. Nemáte tady krajenko předjá náhodou, čerou náhodou? Hm, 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 Někdo? Asi těžko, viď? Každopádně je tady tři prdele villagerů, toho se pak bude dát využít, takže asi tady, já si tady hodím z dovolení waypoint. Uh, co tady dáme? Lodě? Nebo, já nevím, ves, vesnice na no, vodě. Dáme takhle, tak vesnice na vodě. <laughs> tak, tři prdele villagerů. Oj, dobrý, tak já se vám tady vyspím, i když počkejte, já se blbý nápad. Kdybych náhodou se mi podařilo umřít nebo něco, tak úplně nechci, abych se respawnul tady. No, vezmeme si svoji lodičku. Vezmeme si svůj. To co je? Nějaká velká rybka, jo? Svítící? Vypadá to? Oh, pod tou vodou vypadá velice epicky. Doufám, že, že, mě nebude chtít papat. Tady máme nějakýho toho kladivouna, Tak doufáme, doufáme že, doufejme, že nám nebudou chtít nic udělat. Tak vyskočíme tam, nevyskočíme, jak jinak. Dobrý, takže se tady bude muset trošku pomoct blokama. Počkej, to se neudělal dobře, tak to budu muset. Tak, jenom hm, se mě tam neumím vyskočit. Tak, ty tě krásu tady je těch česek tři prdele, ty Priest Trousers. Hmm. Tady se to prolezu, to vypadá zajímavě. Paladin Chestplate. Hmm, taky zajímavý. Ale brát to asi nebudu, jako vrátit se se můžu kdykoliv, kdybych náhodou něco z toho potřeboval. Zlatý jablíčko, to si určitě vezmu. Um, tady bylo další? No, tady bylo další, super. Jako zatím nic extra zajímavého jsem teda nenašel, abych pravdu řekl. Ty bakety ty vody, tak ty si vezmu. Ty si určitě vezmu, dokonce se stakujou a jí to vypadá. Tak, co máme tady? Cibuly. Wow. No, myslím, že, myslím, že tohle by brát. Byla... Uh, no, a konečně nějaká pěkná čestka. No, tohle vypadalo jako taková hlavní loď, takže si myslím, že v těch ostatních už stejně bude. Jak ploví. Co se dobrý holů tu týče? Každopádně můžeme se tam zajít ještě podívat. Třeba tamhle do těch dvou, tam to bude možná i být schopnej, nebo budu moc schopnej být i pře, pře to přeskočit jenom z jedné na druhou a to se uvidí. Postav ten blok, prosím tě. No, děkuji. Holy wand. OK, tak to si vezmu, proč ne? Tak chleba ten si vezmu, protože jídlo už pomalu ale jistě dochází, takže, takže radši pro jistotu barely ty si taky vezmu, aspoň nebudu muset kraftit. Tak ještě něco tady. Uh, dvě čestky tady ještě ty tady toho lootu jako tři prdele, nic moc, ale ale hodně, no, na jednu stranu. Paladins boost, co už bychom měli půlku, půlku toho, půlku uh, set paladinského. Ukažte tak to, jsem říkal, že si vezmu radši. No dobře, tak přeskočit to asi úplně nepůjde, každopádně bude to určitě představit. Takže takhle. Tak super. Tak co máme tady pěknýho? ten Emerald, ten si třeba vezmu, proč ne? No, jinak nic extra zajímavého, tamhle ještě něco máme, ale asi myslím, že na to asi prdím, jak můžete vidět, tak ten loot není nic moc. Čekal jsem to lepší, teda, když už je to taková asi poměrně zácnější struktura. Tura. Tak ukaž, co tohle co to dělá. Missing healing rune. Potřebuji healing rune, no to abych to mohl používat. Dobře. Uh, tu lodičku, jo, máme tady. Takže odkud my jsme přišli? Tudy, tudy pojedeme. Co máme tam? Tam máme, taky máme ještě nějakou loď nebo něco. Ale já potřebuji ten ruin portal kurde už. To tady hledám půl hodiny, ty a furt nic. Tak můžu vám říct, že v tomhle modpeku teda jako těch těch. Uh, že už co je to tohle to, nějaká verliba velka. Uh, těch mobů v tom moři se spawnuje až moc. Ono to Nvidium funguje teda velice dobře s tím boby, ale jak se tady spawnuje prostě tři prdele různých mobů v tom moři, tak vy si zvednete render distance a oni se samozřejmě budou spawnovat i dál, uh, takže nefungovalo to dobře, tak proto teďka proskoumávám radši s tím uh, klasicky se shaderama s nízkým render distancem. Hm, tady to vypadá docela zajímavě, že by to bylo. Ruinedender portál, pochybuji o tom, jako zdá se mi to takový divný, zvláštní, takže těžko říct, ale tak můžeme se tam zajít podívat, kde to je, bo to je tamhle to asi, viď? nebo ne, to je moc blízko, no to by to bylo ono, ne, nebo ne? ne, to bude asi ono, no tak to není, to není ruin portal, bohužel. Hele, ale našli, našli jsme ty, našli jsme, um, jak se jmenujou, Želvy. ty my budeme taky potřebovat, ty my budeme potom taky určitě potřebovat na ty farmy, Obzvlášť no, na Gold Farmu, tam vím, že jsou potřeba vajíčka, ale necháme to zatím být, stejně nemám si k touch, takže bych je nemohl sebrat. Každopádně bych si zemka asi hodil Waypoint, protože vypadá to, že se jich tady spawnuje fakt hodně, takže to si určitě bude hodit. Takže tady vyjdeme někam takhle nahoru, tak a dáme si Waypoint jakožto želvy. Tak, to bychom měli. Ty krása, co to je za stromy, tyjo? To je taky sprus? To asi je taky sprus, to je velký sprus, oni to 3 x náhodou. Bo se mi to zdá. No, možná dvakrát x 2 možná jenom zdá, že jsou tak velký. <laughs> oni z dálky vypadali teda mnohem větší, to Se mi zdálo, to jsou asi klasický velký sprus stromy, bych typoval. No, je to sprus, no. Takže nic. Už jsem se těšil, že nějaký nový pěkný bajon velký i s velkýma stromama. já se tam tady z toho nějak zabugovala generace toho na mapě Se tady chci podívat, jestli už tady máme nějaký ten, nějaký uh, ten portál spawnutý. Nikdy žádný nevidím, tady nějaká láva, ale obsidian tam žádný nevidím tím. už mě to pěkně sedí, vyhledám jako Tam má nějaký stroskotaný villager, jo, jeden jediný tam je. S čestkou, tak se k němu budeme podívat. neseš skovaný tady za, za tyčí. Co tady máš pěknýho kamaráda, tě bych tě trošku okrát ještě. Archer Leggings. Co chceš? Chceš za mnou loďky, to asi ne, víc. bys, bys chtěl zachránit, jo. To No No, tě tady asi nechám. No, už nám znovu zapadá sluníčko, jo, a furt žádný portál. No, začínám mi podezření, že se mi tady normálně nespaunuje Asi schválně do příští epizody zkusím, pokud ho tady teď ještě někdy nenajdu. Uh, zkusím sehnat nějaký structure kompas nebo nějaký takový mod, který by mi právě pomohl najít nějaký takovýhle stavby v tom světě. Ty jo, On určitě bude někde, tyjo, kde my bydlíme. My bydlíme tady, tak on určitě bude tady někde takhle skovaný. Tam, kde jsem nebyl. <laughs> je mi to úplně jasný, ale. No, asi už to vzdávám. Necháme tady loďku, teda vystoupíme z loďky, vezmeme si loďku, tak jsem to chtěl říct. Uh, portneme se domů, myslím, že jsme toho mali už víc než dost. Tak, jo, modrý boss se mi tady někde spawnul. Tamhle hnedka, ukáž. Budeme zkusit, doufám, že to je zase ten idiot s tím, uh, s těma ledovými šípama, ale určitě, určitě, jak to tak znám, tak to určitě bude on. Já si myslím, že jo. <laughs> že je to on. Těžko říct, teda, nemůžu říct přesně. Stí, ale vypadá to, že by to asi mohl být on. No, každopádně zkusíme ho znovu, třeba si, třeba si budeme dávat tentokrát větší pozor. No, padne nám z něho něco dobrýho aspoň. Vypadá to, že nic dobrýho extra na sobě teda nemá, ale třeba luk nám padne nebo něco aspoň. Pojď si rekasí. Tam si nemusí dávat bacha na ty šípy, takže radši, radši méně hitů a víc, brně, víc bránění se. Je třeba takhle tři hity, tak. No, tak by to mohlo jít. Sice máš docela dost hápek na to, tak zkusíme čtyři. a čtyři taky jdou. Vím, že mi na to vystačí durabilita na meči, na toho idiota. Budeme doufat, že jo. Když se do toho nebudou pít žádný jiný mobové, tak by to asi mohlo jít teoreticky. Tak, tak pojď. Come on, chcípni. Ještě 85 HP, to je furt docela dost. Au, teď už mě trefil, nebo mě trefil nějaký jiný skeleton. Těžko říct. Durabilita na meči furt vypadá docela dobře. Au, ne, on je za mnou ten, on je za mnou hloupej, jak se to jmenuje, Spider. Tak, tam nabojujou spolu s ten skeleton se Spiderem, tak dobrý, tak aspoň, aspoň jsem odpoutal pozornost ode mě. Tak, Spider je umřej, no, děkuji. Tak, come on, au. Jako, asi mi nedává žádný ten Frostbite, nebo co to bylo, ale stejně bych se od něj nenechal ne ne rád hitnout. Ta ten skurvený skeleton ještě druhý, bude ještě iritovat, hajzo. Tak, ten pro. dobrý, mě fakt nebude stačit ta durabilita na to. Tohle zrovna úplně nechci, aby mi křuplo, no nejlepší meč, co máme, takže bych byl docela nerad. Ještě to má 3%, že když si na to budeme dávat bacha, tak by to mělo být v pohodě snad. No tak dobrý, radši přesedláme na něco jiného. Sice to asi nebude dávat takový demič, ale bohužel teď nemáme moc na výběr, takže musíme prostě uklovat už tady tímhle. No! Konečně, tak co sebe padlo pěknýho. Legíny, jo, no podíváme se na ně až doma, protože, protože už se chci jít vyspat, už mám noci víc než dost. No, tak co nám pěknýho padlo teda. Kesis Iron Chainmail Sh Sh Shinbalts, Shibalts, Shinbalts of Health, ok. Pěta armoru, to je o něco horší, každopádně má to plus 3 srdíčka a plus 20 speed, takže to je hodně dobrý. Sice to má o něco menší, menší ten, každopádně ten speed se bude určitě hodit na proskoumávání, plus ty srdíčka, navíc si se, se to pro budou hodit taky. Dobrý, takže jsme si na tom aspoň trošku vydělali, ještě nějaký, nějaký gemíky mi z něho padly. Tak, v jsem se tady přemístil do dolů, nazbíral jsem si nějaký kobweby, myslím, že čtyři by měly bohatě stačit, možná se ptáte proč. E, nevydržel jsem to do příští epizody a stáhnul jsem si ten mod na ten kompas ještě dneska, ještě do téhle epizody, takže už ho tady máme, potřebujeme na něj právě čtyři kobweby, je to tady ten Explorers kompas. Teď potřebujeme ještě čtyři cracked kre, krekt stonebricky, takže teď stačí jenom vypálit klasický stonebricky a máme to, takže se tady takhle jako čtyři vezmeme. Tak a dáme to tady přepálit. Tak, to bychom měli, takže teď už nám stačí jenom Klasický kompas, takže to jsou čtyři irony, jeden redstone, tak to by, bylo, to by bylo, takže takhle, máme klasický kompas a teď se toho uděláme teda explorers kompas, super, takže nevím jak funguje, jo funguje úplně stejně jako ten, jako ten nature's kompas, takže my chceme ruined, ruined portal, ruined portal, and ruined portal, na no, ruined portal, tady to lens to chci asi, jo to by mělo být asi ono, no zkusíme, uvidíme, tak máme to 2700 bloků, Což až srandu ne. My ho fakt máme až tak daleko, jo. Ruin Portal Desert, Ruin Portal Jungle, Mountain. Tak zkusíme Ocean ještě. No, ale ten máme blíž. Ty se děláš srandu. On je... <laughs> On je fakt přesně tam, kde jsem ukazoval. Před chvílí. <laughs> to si ze mě srandu. No, prej to máme ještě nějakých necelých 100 bloků, 70 už jenom, takže to bude fakt tady na hraně hnedka někde, teoreticky. Jele, jelené, zbláznil, nebo co ty vole? Ukaž? Jo, je fakt tady. Ježíš Kristus, on byl fakt přesně tam, kde jsem ukazoval. No, máme tam tři krajní obsidiany, jestli jo, tak budu naprosto spokojený. Vypadá to, že tam máme jenom dva, takže stejně budu muset najít ještě jeden. Nice. No, mohl jsem se sebou vzít aspoň nějaký dveře nebo něco, takže asi tady akorát nadechnu. Tak, vyrobíme si krafták a vyrobíme si, vyrobíme si teda vlastní dvířka. Tak, a tady můžeme dechat a hlavně kopat nějak efektivnějc. Takže tady si jdeme dolů, položíme si tady dveře někam. Tak, tak, máme s sebou ten paxel, máme dobrý, takže teď tady akorát nakopem ten Crank Obsidian. Tak, to máme jeden, super. A kde byl ten druhý? Kde byl ten druhý? Jo, tamhle pod tím, OK, takže tam budeme muset dát ty dveře asi trošku někam jinam. Takže tyhle si zase vezmeme. Tak, a dáme dveře. Dáme do medveře třeba sem. Tady bychom na to měli dosáhnout teoreticky v pohodě. Jo, dobrý, tak. Tak super, to máme druhý. Nice, takže ještě jeden potřebujeme najít. Takže zkusíme, zkusíme štěstí s kompasem, teda nature's kompasem, explorer's kompasem a uvidíme, jestli se nám podaří najít ještě, ještě jeden. Každý, když to obnovíme, ono to zastaví to čas nebo ne? Zastaví, dobrý. Tak, takže dáme ještě teda, ještě jednou ruin portál. Doufám, že mi to bude schopný najít jiný rovnou. Search, ale bych rád jiný. Uh, počkej, ještě jednou teda ruined. No dobrý, takže jiný mi to pravděpodobně najde. takže se zkusíme někam odportovat portneme se, portneme se třeba tady k těm želvám, tam by mi to snad mohlo najít něco jiného. Takže teď to zkusíme ještě jednou, Ruinet, ruinet portal ocean, jo, 600 bloků odsaď. Tímhle směrem, jo, tak my jsme, my jsme ho přejeli, on je tak tady, tak já jsem jenom slepej, Ježíš Maria, vy už tady na mě určitě řvete celou dobu, že už jsem ho přejel. Je, yeah. já jsem s sebou nevzal tu loď, jsem až tak blbej, nebo jsem jenom tak slepej, jsem jenom tak slepej, naštěstí dobrý. <laughs> no, tak už jsme zase nějakých 70 bloků od toho, takže každou chvíli bych měl být nad tím. To máme přesně, tady někde. No, teď by to mělo být víceméně pode mnou. Jo, no, tamhle ho vidím, super. Tak co, jak jsme na tom skraji jako obsidianem? Zase dva kousky tam jsou. Dobrý, tak to už mi ale stačí víc než bohatě. Takže dáme si dveře sem, podíváme se, co máme v česce pěkného. Life, main, life Mending 3, jo. OK, to je co? Consumes re received healing to repair items. OK, zajímavý. Pěkně rychle útočí, ale jeden na půl a tak, kde teda silně nic moc. Co máme tady? N Enervation steals heat from your enemies when attacking. Dobře, nevím, k čemu mi to teda bude. jim krást teplo, ale OK, nakopem si krank obsidian, to je jediný, co mě teďka zajímá. Tak, to bychom měli. Super, kam je to spadlo tady. Tak, vezmeme si loďku, kde já jsem ji nechal. No, oh, až tamhle, ježíš Maria. Vezmeme si loďku a portneme se domů. Hlavně si musím opravit už meč, tyjo, jinak mi křupne, jo, já budu snad na Tak, portneme se teda domů, konečně už po úspěšném hledání. Tak a budeme si teda v rychlosti vyrobit ještě ten, ještě ten vylepšený. Takže budeme potřebovat ještě nějaký ametis, ten si myslím, že nějaký mám. Jo, super. A ještě je tam potřeba knížka, nebo co to bylo nahoře? Jo, knížka. Tu máme taky? Nebo ne? Máme možná tady. Jo, tady máme knížky, dobrý, takže vezmeme knížku. Tak a uděláme si vylepšený enchanták teda, takže takhle, takhle a takhle. Super. Enchanting Infuser, to bychom měli. Takže teď si postavíme už jenom ten enchanták a teoreticky bychom měli být schopni už enchantovat. Takže si uděláme takovýhle, no tam jsem to úplně rád nechtěl, takže si za sebe muset vyrobit novou tu, ty moc, moc vysoký efficiency tam mám. <laughs> a tam jsem to taky dát nechtěl, jsem si rozbil dva bloky dokonce, tak to jsem se ani nevšiml. Takže takhle a no, takhle, super, opraveno. Tak enchanting infuser dáme teda doprostřed, tak a tady dáme ještě takhle dvě, a ještě jednu potřebu někam dát. A to nechci dávat před to okno, kurde. Můžu to dát sem? Bude se to počítat? Bude se to počítat nebo ne? Jo, vypadá to, že do desítky to dát můžem, takže by to mělo teda fungovat. Jo, kolik by nás stálo efficiency 10? 10 levelů, jo, jenom je to po jednom levelu. On co enchant to je level, jo, ok, tak to je docela v pohodě. Tak máme tady tři prdele, fakt tři prdele různých, různých uh, enchantů, který neznám vůbec. Ale moment mi to naštěstí dá pěkný popis a i tady Sunfire Increases, Arcane and Fire Spell Damage. Deal. jo, jasně, takže tohle mi hází i, i že jo. Kombat um, combat, combat um, enchanty. Kump, No dobrý, hodíme si tam teda to efficiency. A co my tam máme za knížky? My jsme našli teda mending. Mending je jenom jednička, nebo je tady taky víc levelů? Ne, mending je jenom jednička. Takže bych si to celý enchantoval jenom. Máme si tam teda ten siltač, já vím, že na to mám knížku, ale když to stojí jenom level, tak proč ne? No, to by mě stálo už víc levelů potom dát v tom, v tom envilu, uh, že jo. Hodíme si tam teda ještě Unbreaking. Si tam taky rovnou hodíme desítku teda. A dáme si tam ještě teda Mending. Sice to není až tak potřeba, protože uh, Unbreaking 10, jako to mi vydrží hodně dlouho, ale i tak. Vain mining já nevím, já nevím, aby mi to nedělalo, ale zkusíme ho tam dát. Uvidíme, co to udělá, že jo. Tak dáme Enchant teda. Super, takže máme ultra, ultra dobrý paxel teďka. Uh, a teoreticky teda, když budeme držet tlačítko na vein mine, tak by to mělo fungovat. Počkej, ono to vein, mine, vein mining má ale víc levelů, že jo? Vein nebo ne? Čožko říct, co vidíme. Zkusíme to tady na něčem, když tady rozbil tenhle blok. Jo, rozbijeme ho instantně. Jo, a vein mining taky funguje, super. Nice, paráda. To ten digging speed 109. A doteď jsme měli teda 71, no, protože jsme tam taky měli efficiency 8, ale i tak, no. Paráda, takže to už máme teda konečně pořádný nástroj, takže v příští se můžeme teda podívat už na, ten, na ty villagery, teoreticky, nebo spíš možná nějakou XP farmu by to chtělo, protože XP teďka už moc nevedem a, jelikož už máme ten jak, tak aby jsme se pořádně obrnili, tak by to chtělo samozřejmě e, nějakou pořádnou XP farmu, nebo minimálně na začátek nějakou obyčejnou na moby prostě na oceánem postavit, aby jsme měli nějaký přísun XP. No, tohle se by bylo všechno pro tohle video. A moc doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte hodit like, pokud nejde dislike. A pokud jste nový, tak taky nezapomeňte dát odběr a jenou, tak hodit odběrat, zapnout si notifikace, ať vám přijde žádný určitě upload. Každopádně se jsem a doufám, že se